Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. 2. 27. 25. 54. 67. 78. 24. 21. 63. 20. 46. 61. 43. 28. 55. 79. 64. 26. 15. A číslo 16. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 3, 2, 2, 7 a 9. Všem výhercům gratulujeme.